Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Srimad Bhagavatam, 7th Canto, Chapter 6. Prahlad instructs his demoniac schoolmates, Text 2. 7. zpěv Srimad Bhagavatamu, 6. kapitola. Prahlad učí své démonské spolužáky, sloka číslo 2. Yata he, the human form of life affords one a chance to return home back to Godhead. Therefore, every living entity, especially in the human form of life, must engage in devotional service to the lotus feet of Lord Vishnu. This devotional service is natural because Lord Vishnu, the Supreme Personality of Godhead, is the most beloved, the master of the soul, and the well-wisher of all other living entities, living beings. Překlad. Lidské tělo skýtá příležitost vrátit se domů zpátky k Bohu. Každá živá bytost a zvláště člověk se proto musí věnovat oddané službě lotosovým nohám pána Višnua. Tato oddaná služba je přirozená, protože pán Višnu, nejvyšší osobnost božství, je tou nejmilovanější osobou, vládcem duše a příznivcem všech ostatních živých bytostí. Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. The Lord says in Bhagavad Gita 5.29, Bhoktaram Yagatapasam Sarvaloka Maheshwaram Suhridam Sarvabhutanam Gyatvamam Shantim Richchati. The sages, knowing me as the ultimate purpose of all sacrifices and austerities, the Supreme Lord of all planets and demigods, and the benefactor and well-wisher of all living entities, attain peace from the pangs of material miseries. Význam pán říká v Bhagavad Gita 5.29. Mudrci, kteří mě znají jako konečný cíl veškerých obětí a askeze nejvyššího pána všech planet a polobohů a příznivce všech živých bytostí, se zbaví hmotných strastí a dosáhnou klidu a míru. Simply by understanding these three facts, that the Supreme Lord Vishnu is the proprietor of the entire creation, that he is the best well-wishing friend of all living entities, and that he is the supreme enjoyer of everything, one becomes peaceful and happy. Pouhé poznání těchto tří skutečností, že nejvyšší pán Višnu je vlastníkem celého stvoření, nejlepším přejícím přítelem všech živých bytostí a svrchovaným příjemcem veškerého požitku, vede ke klidu a štěstí. For this transcendental happiness, the living entity has wandered throughout the universe in different forms of life and different planetary systems, but because he has forgotten his intimate relationship with Vishnu, he has merely suffered life after life. Za tímto transcendentálním štěstím putuje živá bytost po celém vesmíru v různých planetárních soustavách a rozličných formách života, ale jelikož zapomněla na svůj důvěrný vztah s Višnuem, jen trpí jeden život za druhým. Therefore, the educational system in the human form of life should be so perfect that one will understand his intimate relationship with God or Vishnu. Vzdělávací systém ve společnosti by proto měl být tak dokonalý, aby člověku umožnil poznat jeho důvěrný vztah s Bohem Višnuem. Every living entity has an intimate relationship with God. Všechny živé bytosti mají důvěrný vztah s Bohem. One should therefore glorify the Lord in the adoration of Shanta Rasa, or revive his eternal relationship with Vishnu as a servant in Dasya Ras, a friend in Sakya Ras, a parent in Vatsalya Ras, or a conjugal lover in Madhurya Rasa. Proto je třeba buď oslavovat pána uctíváním ve vztahu Shantarasy, nebo obnovit svůj věčný vztah s Višnuem jako služebník na úrovni Dasya Rasy, přítel na úrovni Sakya Rasy, rodič na úrovni Vatsalya Rasy, nebo milostný partner na úrovni Madhurya Rasy. All these relationships are on the platform of love. Všechny tyto vztahy jsou plné lásky. Vishnu is the center of love for everyone, and therefore the duty of everyone is to engage in the loving service of the Lord. Višnu je středem lásky všech a povinností každého je tedy prokazovat mu láskyplnou službu. As stated by the Supreme Personality of Godhead, Bhagavatam 3.25-38, Yesham aham priya atma sutascha sakha guru surido daivam ishtam. In any form of life, we are related with Vishnu, who is the most beloved, the super soul, son, friend, and guru. Nejvyšší pán, osobnost božství, prohlásil v Bhagavatamu 3.25-38, v každé formě života jsme spojeni s Višnuem, který je nejmilovanější osobou nad duší, synem, přítelem a guruem. Our eternal relationship with God can be revived in the human form of life, and that should be the goal of education. V lidském těle lze náš věčný vztah s Bohem obnovit a to by mělo být cílem vzdělání a výchovy.
Indeed, that is the perfection of life and perfection of education. To je skutečná dokonalost života i vzdělání. Yata hi purushasyeha Vishnu padupasarpanam yadesha sarvabhutanam priya atmeshvara suhrit. Prahlad Maharaj is guru. He is giving the prescription for humanity. Prahlad Maharaj je guru a dává takový předpis pro lidstvo. Jagat Guru means he's spiritual master of the whole universe. On je Jagat Guru, což znamená, že je duchovní mistr celého vesmíru. And Prahlad Maharaj is in that category. Prahlad Maharaj je tady v té kategorii. His instructions are applicable because we can see he was not speaking just on this planet or just for a particular sect. He was speaking for all living entities. Suridam sarvabhutanam. Jeho pokyny jsou použitelné pro všechny, protože vidíme, že nemluvil jenom na této planetě, jenom k nějaké sektě lidí, ale vlastně pro všechny živé bytosti. So the first point is that sarvabhutanam, all living entities, should worship Vishnu. Prvním bodem je, že všechny živé bytosti by měly uctívat Vishnua. Not only worship Vishnu, but they should serve Vishnu and think of Vishnu all the time. Nejenom uctívat Vishnu, ale sloužit Vishnuovi a myslet na Vishnua pořád. It's not that some living entities are meant for serving Vishnu and others are meant for serving Shiva and others are meant for serving Durga. Není to tak, že by některé bytosti byly určené k tomu, aby sloužili Vishnuovi a jiné určené k tomu, aby sloužili Shivovi a jiné, aby sloužili Durze. Everyone, all living entities are meant for serving Vishnu. Všechny živé bytosti jsou určené k tomu, aby sloužili Vishnuovi. He's the super soul in everyone's heart. On je nad duše v srdci každého. He is the essence of the soul. On je podstatou duše. In a sense, because all the souls are parts and parcels of him, but he's also the super soul. V jednom smyslu všechny duše jsou nedílné části jeho, ale on je zároveň nad duše. He's the most dear. The word here is used, suhrit, means dear heart. He's the dearest friend of all living entities. A on je velice drahou osobou, jak je tady řečeno slovem suhrit, že je nejdražším přítelem všech živých bytostí. No other person can take that position of being the well-wisher of all living entities. Žádná jiná bytost nemůže mít takové postavení, že bude příznivcem všech živých bytostí. For example, Lord Indra, although he's a great soul, but still, sometimes he makes distinctions, friends and enemies. Například pán Indra je sice velká duše, ale někdy rozlišuje mezi přáteli a nepřáteli. And the determination of who's a friend and enemy is somewhat based on Indra's position of comfort and power. A určení toho, kdo je přítel a nepřítel, do jisté míry závisí na tom, jaké má Indra postavení a pohodlí. If Indra sees that someone is performing austerities or meditation, he often sends one of the society ladies among his group to go and try to break that person's meditation or make him fall down. Když Indra vidí, že se někdo věnuje askezi a meditaci, tak někdy pošle nějaké své kurtizány, aby narušili jeho meditaci a způsobili jeho poklesnutí. But we never hear of Vishnu doing that. Ale to bychom nikdy neslyšeli, že by dělal Vishnu. Vishnu is not afraid that somebody may take his position. Vishnu se toho nebojí, že by se někdo zmocnil jeho postavení. But Indra is afraid that someone will take his position. Ale Indra se bojí, že jeho postavení někdo se může zmocnit. And sometimes other demigods, they may misbehave. A někdy jiní polobozi se chovají špatně. They make mistakes. Dělají chyby. Brahma made a mistake. He didn't recognize Krishna when he was playing as a cowherd boy. He thought he was just an ordinary person. Brahma udělal chybu, protože nepoznal Krishnu, když si hrál jako pasáček krav. On si myslel, že to je obyčejná osoba. He wanted to display his mystic power. He thought it was
greater than Krishna's. A chtěl předvést svoje mystické síly, myslel si, že jsou větší, než jaké má Krishna. Even Lord Shiva makes mistakes. Dokonce i pán Shiva dělá chyby. Krishna had to chastise him for giving benedictions to demons like Vrikasura. Krishna ho musel pokárat za to, že dává požehnání démonům, jako byl Vrikasura. But Vishnu never makes any mistakes. Ale Vishnu nikdy nedělá žádné chyby. In Bhagavad Gita, Krishna says that samoham sarvabhuteshu name dveshosti na priyaha. I am equal to all, I'm never envious of anyone. V Bhagavad Gita Krishna říká, že já se stavím stejně ke všem a vůči nikomu nechovám zášť. That's why he's the only one who can be God. Proto on je jediný, kdo může být Bůh. Anyone who has partiality or favoritism cannot be God. Kdokoliv, kdo někomu straní, tak nemůže být Bůh. It's like there are so many sects and religious groups, and they say Christian God or Islam God or Jewish God. Jako je tolik sekt a náboženských skupin, které mluví o křesťanském bohu, islámském bohu, nebo they're projecting their own mentality on God. A projektují na Boha svou vlastní mentalitu. How can God just be interested in one group? Jak se Bůh může zajímat jenom o jednu skupinu and not another group? a ne o jinou? Then he's not really the well-wisher of all living entities. Tom by nebyl skutečným příznivcem všech živých bytostí. And Vishnu is the only one who fits the qualification in this regard. A Vishnu je jediný, kdo v tomto ohledu splňuje takové kvalifikace. Everyone else has some limited scope of concern. Kdokoliv jiný má jenom omezený prostor zájmu. One person may be a king for a particular nation, so he cares about the people in his nation, but he doesn't care about people in other nations. Jeden člověk může být králem nějakého státu, tak se stará o lidi ve svém státě, ale už se nestará o ty, kteří jsou v jiném státě. We see this today also. One nation, the leaders of the nation, they want a high standard of living and comfort for the people that live in their country, but they don't care about people who don't live in their country. To vidíme i dnes, že vůdci určitého státu se starají o co nejvyšší životní úroveň lidí ve svém státě, ale lidé v jiných zemích je nezajímají. We need to have God who is equal to everyone and who everyone can unite around. Potřebujeme Boha, který se staví stejně ke všem a kolem kterého se všichni mohou soustředit. If we don't have one center, if we have many centers, then there will be conflict. Když nemáme jeden střed, když bude hodně středů, tak budou konflikty. And therefore we have to find out if there is that one center for everyone. Proto musíme zjistit, jestli existuje takový jeden střed pro všechny. Fortunately there is. A naštěstí existuje. If there weren't, then we would be doomed to quarreling forever. Kdyby neexistoval, tak bychom byli odsouzeni k tomu, že se budeme hádat na věky. So everyone has a relationship with Krishna. Takže každý má svůj vztah s Krishnou. Nityasiddha Krishna prema sadhu kabanoi shravanadi shuddhi chitti kore udoi. It is the nature, inherent nature of every living entity to be a lover of Krishna. A to je vrozená vlastnost, přirozenost každé živé bytosti, že miluje Krishnu. But it's remarkable how people resist hearing about Krishna. Ale je pozoruhodné, jaký odpor mají lidé, nebo jak se brání tomu naslouchat o Krishnovi. They claim to be very religious, devotional to God. Oni tvrdí, že jsou velice nábožní a mají oddanost k Bohu. They go to churches, temples, mosques, synagogues. A chodí do kostelů a do chrámů a mešit a synagog. But actually, when they get the opportunity to hear about Krishna and to see Krishna and to learn about him, they're not interested. A když mají příležitost naslouchat o Krishnovi a vidět ho a dozvídat se o něm, tak je to nezajímá. That means that their interest in God is it's not on the perfect level.
To znamená, že jejich zájem o Boha není na dokonalé úrovni. There's only one religion, and that is to follow the instructions of God. Existuje jen jedno náboženství a to znamená následovat pokyny Boha. What we see in the world is that one group is following some of the instructions of God, another group is following less, and another group less, and in this way we have so many different religions. Co vidíme na světě, že jedna skupina následuje některé pokyny Boha, jiná skupina následuje méně pokynů, jiná další, takže je spousta různých náboženských skupin. Some have a little knowledge of God, some have a little more knowledge of God. Někteří mají nějaké poznání o Bohu, někteří mají trochu víc poznání. The absolute truth is realized in three features. Vedanti tattvavidas tattvam yajnanam advayam brahmeti paramatmeti bhagavaniti shabjate. As Brahman, Paramatma and Bhagavan. Absolutní pravda je realizována ve třech aspektech jako Brahman, Paramatma a Bhagavan. Generally people today who worship God, they worship in some impersonal idea. Obvykle lidé dnes, kteří uctívají Boha, tak uctívají nějakou neosobní představu. They offer prayers in some impersonal. Modlí se k něčemu neosobnímu. They don't know the personality of Godhead. A neznají osobnost božství. So they don't recognize Krishna. Takže nepoznávají Krishnu. Srila Prabhupada saying in the purport that everyone in human society should be educated to understand Krishna. Srila Prabhupada říká ve výkladu, že každý člen lidské společnosti by měl být vzdělávání k tomu, aby chápal Krishnu. That's the duty of the government and it's the duty of the religious leaders, educators. To je povinnost vlády a náboženských vůdců a těch, kdo se starají o vzdělávání. The duty of the parents. Povinnost rodičů. Is to give this education. Dát takové vzdělání. And this education is so delightful that it's perfectly complete. A toto vzdělání je tak pěkné, že je úplně dokonalé. It's not that it only makes up one part of our education. Že by to tvořilo jenom jednu část našeho vzdělání. I was speaking with one scholar, and so he thought that education, Krishna consciousness is all right, but it's not well-rounded enough. One needs also the material education. Jsem mluvil s jedním učencem, který říkal, že vzdělání ve vědomí Krishny je v pořádku, ale není to úplné, že je potřeba mít ještě další hmotné vzdělání. But spiritual education includes material education. Ale v duchovním vzdělání je zahrnuté hmotné vzdělání. It's not something, material education is just a small portion of spiritual education. Hmotné vzdělání je jenom malá část duchovního vzdělání. If one, yasmin vigate sarvam etam vigatam bhavati. If one knows Krishna, he knows everything. Když někdo zná Krishnu, tak zná všechno. And if he serves Krishna, then all of his obligations in this material world are fulfilled. A když slouží Krishnovi, tak jsou tím naplněné všechny jeho povinnosti v tomto světě. It's like if one puts water on the root of a tree, then his duty to fulfill the needs of the tree are accomplished. Že stejně jako když někdo zaleje kořen stromu, tak tím jsou splněné všechny jeho povinnosti, jak by se měl postarat o celý strom. He doesn't have to put water on each leaf, each branch, each twig. Nemusí lít vodu na každý lístek a větvičku a výhonek. This is called in the Chaitanya Charitamrita Sudrida Nischaya. This is Shraddha. This is faith, strong faith that just by serving Krishna, all my other responsibilities are fulfilled. Je nazváno v Chaitanya Charitamritě slovy Sudrida Nischaya nebo Shraddha, je to víra, že když budu sloužit Krishnovi, tak tím jsou splněné všechny moje povinnosti. Someone may ask, but serving Krishna, how's that going to take care of my eating? Někdo se může zeptat, no a když budu sloužit Krishnovi, jak tím bude postaráno o moje jedení? One of the processes of serving Krishna is you offer him food. A jedním z procesů, jak sloužit Krishnovi, je, že mu obětujete jídlo. You offer him bhoga, food for eating, then he accepts it, and then you take his remnants. Obětujete mu bhogu k jídlu, on to přijme a potom přijímáte jeho zbytky. That's prasadam. To je prasadam. And that's very intimate relationship with the Lord. A to má velice důvěrný vztah s Pánem. And then by doing that,
you get food, you get nourishment, and you get satisfaction, and you get freed from hunger, but you also make spiritual advancement. Že když tohle děláte, tak dostáváte jídlo, výživu, uspokojení, zbavíte se hladu a zároveň děláte duchovní pokrok. Somebody say, but what if I serve Krishna all the time? What about my family? No ale když budu pořád sloužit Krišnovi, co potom moje rodina? Yes, Srila Bhaktivinoda Thakur says, Manasa deha geha jo kichumar arpilu tuapade nandikishore. My home, my body, my family, everything, my Lord, that I have, my mind, I offer everything to you. Bhaktivinoda Thakur říká, můj domov, moje tělo, moje rodina, moje mysl, všechno, co mám, tak obětuji Pane, tobě. Whose family is it? Čí rodina to je? It's Krishna's family. To je Krishnova rodina. It's not my family. To není moje rodina. Krishna has kindly given me the responsibility to develop this family as a group of devotees of Krishna. Krishna mě laskavě dal tu zodpovědnost, nebo abych rozvíjel tuhle skupinu lidí, tuhle rodinu jako skupinu oddaných Krishně. So in the same way we can analyze everything. What will happen to my nation, what will happen to humanity? Yes, everything will be centered around pleasing Krishna and everything will be very happy and peaceful. Stejně bychom mohli analyzovat všechno, co se stane s naším státem nebo s celým lidstvem, tak všechno bude soustředěné kolem Krishny, všechno bude radostné a šťastné. Society should begin to question whether they're on the right track. Společnost by se měla začít ptát, jestli je na správné cestě. They should begin to question whether we actually know which way we're the right way to go. Měli by se začít ptát, jestli skutečně víme, která je ta pravá cesta, kudy jít. They should look at the situation in the world and consider, maybe we don't really know what we're doing. Měli by se podívat na světovou situaci a přemýšlet, možná vlastně ani nevíme, co děláme. They should maybe watch the news once in a while or something like that. Možná by se aspoň čas od času měli podívat na zprávy. But somehow or other, amazingly, they still think that they have the perfect plan for living here in this material world. Ku podivu, ono se pořád zdá, jako kdyby si mysleli, že mají dokonalý plán, jak žít v tomhle hmotném světě. Ahanyahani bhutani gacchantiya yamalaya shesha stavanam itchatvam kimaschayam atakparam. Even though their grandparents have died and right now some of them are dying, still everyone who remains thinks that he'll never die. I když jejich prarodiče zemřeli a i teď pořád někdo umírá, tak oni si pořád myslí, že nikdy nezemřou. They say that the average lifespan for a man in the United States is 72 years, for a woman is 78 years. Zase, že ve Spojených státech je průměrná délka života pro muže 72 let, pro ženy 71. It's not such a long time. 78, no? Takže And then what happens? A co se stane potom? What happens then? Co bude dál? 72 years is not a very long time in relationship with eternity. 72 let není moc dlouhá doba ve srovnání s věčností. What happens to you then? Co se potom stane dál? Have you considered that? Přemýšleli jste o tom? So, most of the modern scientific thinkers, they don't think like that. What happens after death? That's the end. Většina moderních myslitelů takhle neuvažuje, co bude po smrti, to je konec prostě. They need to be educated. Takže oni potřebují vzdělání. And that education should begin very young. A to by mělo začít v velice útlém věku. It's difficult to bend old bamboo. Je těžké ohýbat starý bambus. If you try to bend old bamboo, it breaks. Jakmile se snažíte ohnout starý bambus, tak se zlomí. But if you bend it when it's green, then you can shape it as you like. Ale když ho ohýbáte, dokud je zelený, tak ho můžete tvarovat, jak chcete. One reporter asked Srila Prabhupada, why is it that all your followers are young? Jeden reporter se ptal Srila Prabhupada, proč máte samé jenom mladé následovníky? And Prabhupada said, why is it that you send young people for education? A Prabhupada řekl, no a proč vy posíláte mladé lidi, aby dostávali vzdělání? He said, yeah, because that's the time for learning. To je doba, kdy se naučení. And Prabhupada said, yes, so that's the time for learning. Prabhupada říkal, ano, to je doba naučení. That's why we're attracting young people, because they want to learn.
Proto přitahujeme mladé lidi, protože se chtějí učit. This is such an important movement. Tohle je tak důležité hnutí. There's no other movement that has the scope of Krishna consciousness. Že neexistuje jiné hnutí, které by mělo takový záběr jako vědomí Krišny. It includes everyone. To zahrnuje každého. Even the animals. Dokonce i zvířata. Even the plants. Dokonce i rostliny. Like there are some groups, they're in favor, they want to help, they think we want to help the animals, the cows that are getting slaughtered. Jako existují skupiny, které říkají, my chceme pomáhat třeba krávám, které jsou poráženy na jatkách. That's very good. It's a good inclination. Tak to je velice dobrý sklon. But because they don't understand the whole scope of things, they don't understand that animals are also meant to serve Krishna. Ale oni nechápou věci v celém rozsahu a proto nevědí, že zvířata jsou také určena k tomu, aby sloužila The Krishnovi. cow's milk is meant to be offered to Govinda. Kravské mléko je určeno k tomu, aby bylo obětované Govindovi. And the bull is meant to plow the field and help produce grains so they can be offered to Govinda. A býk je určen k tomu, aby oral pole, kde se bude pěstovat obilí, které se potom obětuje Govindovi. But they don't understand this idea that God is meant to be worshipped by everyone. Ale oni nechápou tuhle myšlenku, že Boha má uctívat každý. Krishna is the supreme well-wisher of all the demigods also. A Krishna je i nejvyšším příznivcem všech polobohů. But it's not that one demigod is necessarily the well-wisher of all the other demigods. Ale ne nutně každý polobůh je příznivcem ostatních polobohů. Krishna's position is unique. Krishnovo postavení je jedinečné. And one can relate with him not just in one particular way as master and servant, but he can also relate with God as friend, as lover, as son. Je možné mít s ním vztah nejenom v jednom vztahu jako pána služebník, ale také je možné s ním mít vztah jako s přítelem, nebo s milencem, nebo se synem. Therefore, everyone can find their perfect relationship with Krishna. Takže každý si může najít svůj dokonalý vztah s Krishnou. They'll be completely satisfied. A být úplně spokojený. But in order to appreciate that, they have to become purified. Ale aby to lidé dokázali ocenit, tak se musí očistit. And the purification process is described in all the Vedic literatures. A proces očištění je popsaný ve všech védských textech. We're trying to do our best to give this education to the world. Takže my se snažíme, jak nejlépe umíme dávat tohle vzdělání celému světu. By distributing literature and opening centers where people can come and become educated. Šířením literatury a otvíráním středisek, kam mohou lidé přicházet a dostávat vzdělání. And by demonstrating how nice it is to live in Krishna consciousness. A tím, že ukazujeme, jak je to pěkné žít ve vědomí Krishny. People will see, as they're seeing, people will see that the Krishna conscious people are happier, more knowledgeable, more pure and more peaceful than everyone else. Že lidé budou vidět, že ti, kdo mají vědomí Krishny, tak jsou šťastnější a čistší, vzdělanější a klidnější než kdokoliv jiný. And it's not just a coincidence. A to není jenom nějaká shoda okolností. They'll see that there's something about the way they live and the way they think that makes them like that. Oni uvidí, že něco na tom, jak žije, jak uvažují, tak něco na tom je, že díky tomu jsou takový. And intelligent people will want to also be like that. A inteligentní lidé budou chtít být taky takový. So, if there are any questions? Jsou nějaké otázky? If you can explain some characteristics of the Shanta rasa, that it's neutral relationship. It's preliminary. To je jako předběžný vztah. Where one, just like Shanta rasa, Prabhupada gave the example that this seat is serving me in a neutral capacity. Prabhupada dával příklad, tohle sedátko mi slouží jako v neutrálním vztahu. Or Shanta rasa also indicates that one
appreciates the Lord, His form, or His qualities, or His greatness, and he's just overwhelmed by appreciation. Šandara se taky vyjadřuje, že osoba oceňuje Pánovu velikost a jeho vlastnosti, podobu a jenom je ohromená tím. Later on, a further manifestation of that adoration and that appreciation and that love becomes manifest when one wants to serve the beloved also. No a později takový obdiv a úcta a láska se projeví tím, že mu začne chtít také sloužit. Like someone may just be in awe and reverence of the Lord. Někdo může cítit vůči Pánu jenom vztah bázně a úcty. That's good, but further development is service. Tak to je dobré, ale potom další stupeň rozvoje je služba. But if one just wants to adore the Lord, then that Shanta Rasa is available. Ale pokud chce někdo jen uctívat Pána, tak proto je Shanta Rasa. Any other questions? Ještě nějaká další otázka? At the present time there are not many gurukulas functioning for Krishna conscious education. So what is the chance for the children that are being born nowadays? Parents should organize gurukulas. Tak rodiče by měli zorganizovat gurukuly. It's not that like parents, they have the duty to educate their children in Krishna consciousness. Že rodiče mají tu povinnost vzdělávat své děti ve vědomí Krishny. So they can organize a little school. Tak můžou organizovat menší školu. I was speaking with one group in the Balkans. So the parents have already arranged that when their child reaches 5 years old, then they have some teachers lined up. The teachers they have a room. Teachers will begin teaching the child. And naturally, if that facility is there, then other parents will think, well, I'll send my child also. Jak jsem mluvil s jednou skupinou na Balkáně, kteří zařídili, že jakmile bude dítěti 5 let, tak budou mít učitele a místnost, kde ho budou učit, a pak když to uvidí další rodiče, takže si řeknou, tak moje děti taky by tam mohly chodit. We do have some gurukuls. We have gurukul in Mayapur and Vrindavan. Máme nějaké gurukuly v Mayapuru, Vrindavan. But if one doesn't want to take advantage of those in India, then locally he can arrange. A pokud toho někdo nechce využít těchto škol, tak to může zařídit na místě. And the other thing is that it's the parents' duty to make sure that their home is a gurukula. A další věc je, že rodiče mají povinnost se postarat, aby jejich domov byl gurukulou. They have to be gurus. Musí být guruové. They have to make sure that their house is an ashram. Musí se postarat, aby jejich dům byl ashram. So they're getting up early, going to the spiritual programs. So the child is also getting up early, going to the spiritual programs. Že vstávají brzy ráno, mají duchovní program, tak dítě taky vstane brzy ráno a taky má duchovní program, a to je gurukula. Prabhupada said that the children should participate in the same temple programs just like the parents. Prabhupada říkal, že by se děti měly zúčastnit stejných chrámových programů jako rodiči. So now the onus, or you know what onus means? The responsibility is specifically on the parents. Takže ta zodpovědnost je zvlášť na rodičích. It's not difficult if the parents are already strictly following the principles of bhakti yoga and devotional service. Their children will naturally take it. Že není to těžké, pokud rodiče striktně sami následují principy bhakti yogy, tak to děti taky přijmou přirozeně. Okay. Thank you very much. Srimad Bhagavatam ki jai.